Takže hezký podvečer. Já vás zdravím zde z Prodejny na Bosou v Dejvicích. A já se jmenuji Jarda Otáhal. A provozujeme tady v Praze zdravotně kondiční centrum EFKO na Spořivově, kde se zaměřujeme hlavně na držení těla a všechno, co s tím souvisí. Takže tam provozujeme jak skupinové lekce zaměřené na chodidla, na zdravá záda, ale potom máme i workshopy různý na halux valgus, na skoliozu, kulatá záda, lordotické držení, hyperlordózu. A vlastně všechny tady ty různé odchylky od správného držení těla, tak my tam řešíme. Zabývám se tam i individuálním cvičením a analýzou hybového aparátu. A pořádáme i uzavřené kurzy. V současné době teď novinka, děláme online kurz Halux Valgus, který vlastně vznikl jako taková znouzecnost, ale nakonec se setkal docela s ohlasem. A spolu se mnou v EFKu tam ještě spolupracují a cvičí, vedou tam své kurzy Matěj Šulc, kterého možná znáte, který tam vede kurzy zdravých zad a poporodní cvičení. A v blízké době vydá Matěj knihu Tělo není automat, takže už se všichni na ní těšíme. Myslím si, že to nebude úplně přesný popis nějakých cvičení, ale myslím si, jak znám Matěj, tak to bude určitě zajímavé čtení. A pak je tam s námi ještě Iva Fiškanová, která vede své poporodní kurzy, které právě začaly. Takže takhle tam všichni pohromadě, jakoby s mými kolegy, kteří jsou jakoby lidsky blízko, ale tak současně i profesně jsou na vysoké úrovni, takže jsem rád, že tam se mnou jsou, nebo s náma tam jsou. Tak, to by bylo tak v krátkosti o mně. A pokud chcete si vyhledat bližší informace, tak můžete na našich stránkách na EFKu, www.efko.cz, ale nebo potom na Google, že mám tam nějaký hodně informací. A dnešní téma je halux valgus. Já se touto problematikou zabývám už dlouhou dobu, nejenom halux valgus, ale celkově nohama, protože mě ta problematika zajímá. Sám jsem měl kdysi úrazy kolene a operace, takže pro mě je to stěžení tady to téma, protože vím, že ty chodidla vlastně ovlivňují celý ten pohybový aparát, to nastavení toho těla. A ten vypočený palec víceméně s tím taky hodně souvisí, hodně lidí má s tím potíže. A vlastně chtěl bych se s vámi podělit o mé zkušenosti a způsob, jak s tím si třeba poradit. Jo? Že to je tak v krátkosti, o čem dnešní ta hodinka bude. A už bych asi rovnou přešel k tomu tématu. Nejdřív bychom si asi měli říct něco z anatomie, jak z čeho se skládá chodidlo. Takže to chodidlo se skládá jednak z patní kosti, lezení kosti, pak tady máme nějaký tarzní kůzky, metatarzy a články prstů nebo prstců pro fyzioterapeuty, které vlastně tvoří takovou tu kostru toho chodidla a dále pak tam jsou svaly, vazy, úpony, šlachy, které vlastně nám svou aktivitou pomáhají držet ty klenby. Protože na té noze máme vlastně klenby tři. Jedna, vlastně to je ta vnitřní, která jde tady od té patní kosti k palcovému kloubu. Pak máme vnější, která jde zase od patní kosti k malíkovému metatarzu, k tomu kloubu. A pak je příčná klenba, která vlastně je tvořená tady těmi metatarzama a těma tarzníma kůstkama. A to je vlastně ta architektura té nohy, která potom je podporovaná tím vazivem, které by mělo být pevné, svaly, které potřeba, aby byly funkční, aby byly silné, ale zároveň byly elastické. A potom tam jsou vlastně ty šlachy a klouby, které nám vlastně umožňují ten pohyb a tu pohyblivost. Dále potom při tom cvičení s tou nohou je potom důležité uvědomit si určitý referenční body. Ta noha se v podstatě opírá o celou tu plochu, ale ty referenční body jsou střed paty, potom tady máme malíkový metatars, palcový metatars a články prstů, kde my chceme, aby se nám to chodidlo opíralo.
Jo, že já potřebuji, aby ta pata byla stabilní, přednůže aby bylo mobilní, aby se mi dobře stáčelo, a pak potřebuji sílu těch prstů, aby mi odrazili tu nohu do dalšího kroku, odkud vychází vlastně ten impuls v té chůzi. Pokud to nefunguje tak, jak má, není třeba ta síla v těch prstech, tak potom ten impuls k tomu kroku vychází z kyčelního kloubu, z ohybačů kyčelních a dochází k přetěžování právě těch svalů a vznikají další problémy, třeba bolesti záda dál, no, že se to posouvá dál. Jaká je příčina toho bočeného palce? Já osobně si myslím, že příčina toho bočení je pouze jedna. Každý může mít nějaký jiný názor. A já si myslím, že to je jedna příčina, nebo jedna hlavní příčina. Samozřejmě může tam být i jiné, ale ta hlavní příčina je nesprávné zatěžování té nohy. A proč tu nohu nesprávně zatěžujeme, tak těch důvodů může být víc. Jedním z důvodů může být například nevhodná obuv, ať už se jedná o úzkou špičku, vysoký podpatek nebo tuhá podrážka. Další příčina může být třeba náhodou nafuknutý palec. Změní váš stereotyp chůze a jak změníte ten stereotyp, tak prostě najednou změníte i ten, začnete kulat, změníte styl chůze a změní se zatížení na tu nohu, rozložení té váhy a dojde k tomu vbočení. Dále to můžou být hormonální změny, ať se týká puberty, těhotenství, přechodu. I tady ty změny mají vliv na vazivo a tím pádem může dojít i k tomu vbočení. Ale zase, jo, začnete tu nohu jinak zatěžovat a vznikne tam to vbočení. Pak vysvětlím ten mechanismus, takže pak vám to možná zaklapne víc. Může to být i, jsou to i špatné pohybové stereotypy, takže i třeba taková chůze nevhodná, nebo stojí na jedné noze, kdy si vlastně jako stoupnete na jednu nohu, vykyčlíte, jako by ten, byla taková ta pozice, kdy si stoupnete tak, jak modelky stojí na jedné noze, tak vlastně tady, i tady ten způsob stání může ovlivnit pak to zatížení té nohy a vznik toho haluxu, do toho bočního palce. Další, třeba upadnete na lyžích, narazíte si kyčelní kloub, začnete tu nohu šetřit a najednou po půl roce zjistíte, že vám začíná odbočovat se palec. No, takže opravdu těch důvodů může být mnoho, ale z mého pohledu to je většinou o nesprávném zatěžování, které spolu nese jednak, že se bočí kotník, bočí se palec, oploští se příčná klenba, můžou se vytvořit kladívkové prsty, vznik patní ostruhy. To jsou všechno věci, které prostě jsou už jenom důsledkem něčeho. No, nějaký tý patologie, která tam vznikla. A když se dostaneme k tomu vbočení toho palce, tak se lidi často ptají, jestli se ten palec dá vycvičit, jestli se to dá odstranit. Samozřejmě vždycky záleží na tom, v jakém stádiu, v jaké fázi ten vbočený palec je. A i to, kolik času jste ochotni tomu věnovat, jak často budete cvičit. No, to jsou všechno věci, které ovlivňují to, jestli to jde dát zpátky. Další věc, která je důležitá zjistit, jestli ta změna toho palce je funkční, což znamená, že já vlastně ten palec vemu a když s citem samozřejmě a dostanu do té správné pozice, že to je takový funkční změna. Ale pak může být strukturální změna, kdy už tam můžou vzniknout nějaké výrůstky, a prostě ten palec, ten článek toho prstce už nejde vrátit zpátky. To je strukturální změna. V tomhle případě už, co se týče jako estetického vzhledu, tak už asi nikdy ten palec jakoby nevrátíte zpátky. Ale to neznamená, že byste neměli s tou nohou něco dělat nebo s tou nohou cvičit, protože někdy samozřejmě řeší se jednak ta estetická stránka, ale další věc, která je tam velice důležitá, je ta funkčnost té nohy a pak s tím spojená třeba i bolestivost. Jo, takže spoustu lidí má bolesti. Jo, má vlastně při každém kroku je třeba bolí ten palec. A pak je samozřejmě důležité to cvičení. Takže tam oni pak neřeší ani tolik tu estetickou stránku, ale řeší tam tu funkčnost a tu bolestivost. A v tom případě má cvičit. Pokud ta změna je jako funkční, tak tam rozhodně to lze cvičením změnit. A dokonce i třeba jakoby
dostat do té správné osy, jo, do té osy s tím metatarzem, ale chce to pravidelně cvičit, jednak vědět, jak cvičit. Samozřejmě důležité jsou i cviky a pak ty cviky správně provádět. Ještě zmíním se, co je důležité z mého pohledu, aby ten palec se dostal do té správné polohy. Takže je tam důležitý správně zvolené cviky a pak ty cviky správně dělat. Protože i když máte, koukáte někde nějaký cviky na internetu, myslíte si, že to děláte správně, ale spoustu lidí mi dá za pravdu, co k nám chodí třeba na cvičení. Děláme i skupinové cvičení na nohy, takže oni z vlastní zkušenosti vidí, že si myslí, že ten cvik dělají dobře, ale tam fakt stačí kousíček, malinký pohyb a ten cvik má úplně jiný efekt. Že najednou ty lidi řeknou, aha, no to je takhle. Jo, takže okouknou někde z internetu nějaký cvik, ale pak vlastně zjistíte, že ho třeba necvičíte úplně správně, ale řeknete, já jsem to cvičil, mi to nefunguje. Ale ono to takhle není. Jo. Tam opravdu stačí, u těch cvičení na ty nohy, tam se jedná opravdu o malé pohyby, nejsou to žádné velké pohyby a je to hodně o vnímání té nohy. Takže když se vrátím k té otázce, jestli to jde cvičení, takže si myslím, že ano, ale je důležitý cvičit, ale byste neměli představu, že každý den hodinu budu cvičit, o tom to není. Je to třeba každý den 10 minut, 15 minut, dvakrát denně po 10 minutách. A tím se ten palec dá z dlouhodobého pohledu určitě srovnat. Jo, když si budete cvičit, tak ono to má to cvičení efekt 2 dny třeba, co tak lidi říkají, a pak, že se jim to zase vrátí. Proto je důležitý pořád to cvičení prostě pravidelně opakovat, aby se to prostě vracelo vždycky o kousíček. Když budete cvičit jednou týdně, tak víceméně začínáte skoro pořád jakoby odznova. Jo? Takže to je ten rozdíl mezi tím funkční změnou a tou strukturální změnou. Tak. Tak. Teď se dostaneme k tomu mechanismu toho vbočení. Já jsem si tady přinesl svoji nohu. Od nás FKAS, od Otíka jsem si půjčil. Původně měla být noha i tady, ale prý odešla nikam. Takže jsem si přinesl svoji nohu. Si nohy dělají, co chtějí. Takže. Co je zásadní při tom, když stojíme? Zásadní je na to kost. Patní kost. A je důležité, aby tato patní kost stála kolmo k zemi. Ta patní kost je vlastně takový pilíř, na kterém stojí ta další stavba, jak směrem dopředu, tak i směrem nahoru. No, takže dá se to ovlivnit i z těch etáží nahoře, takže i ta pánev, kyčelní kloub ovlivňuje tu kost, ale samozřejmě ovlivňuje pak i ta kost dál to jde. No. Takže když pominu to, že máme nastavený správně držení těla, pánev a tady ty věci, no, takže budeme se zabývat tou patní kostí. Takže patní kost je vlastně ta základní kost, co se týče celého nastavení té nohy. Pokud vlastně ta patní kost není stabilní a padá buď jedním nebo druhým směrem, zbytek nohy na to reaguje. Z jednoduchého důvodu. Vlastně všechny ty kosti i ty klouby jsou navržený tak, aby oni na sebe jakoby dosedali. Že vlastně každá ta kost ovlivňuje svým postavením tu další kost. A ta kost zase tu další a další a další. A vlastně i ty kosti pak ovlivňují to postavení v těch kloubech. A tam opravdu stačí malinký pohyb, třeba milimetrový pohyb. Ale už se to prostě, jakoby násobí se to. Že potom dojde k tomu, že se změní vlastně i postavení v těch kloubech. A máte jako auta, když nemáte správně nastavenou geometrii, tak se to prostě opotřebovává. Tak přesně takhle to funguje tady. Takže tady je prostě velice důležitý nastavit správně ty kosti a hlavně tu patní kost. Takže já když nastavím tu patní kost správně, tak vím, že vlastně celá ta architektura té nohy, která vlastně vypadá takhle, je správně nastavená. Potom důležitý je tady uzemění té patní kosti s tím malíkovým metatarzem, a dále pak mobilita toho přednoží. Když já totiž ukotvím
tu patní kost, aby stála opravdu kolmo k zemi, jako by ten pilíř, uzemním tady tu malíkovou hranu s tím malíkovým metatarzem a pak stočím to přednoží, které by mělo být mobilní, tak na té noze, když se podíváte, tak to vytvoří vlastně takový sešroubování a ty kůstky se mi do sebe ještě jakoby víc jakoby zaklesnou a ta klenba vlastně stává pevnou. A to je vlastně celý ten princip vlastně toho chodidla. Jo? Ale v momentě, kdy ta patní kost spadne dovnitř, tak dojde k tomu, že to přednoží vlastně se začne se rozmotávat místo, aby se začalo stáčet, takže se začne jakoby roztáčet. A vlastně vzniká tady nestabilita v tom přednoží. Když ta patní kost padá jako do toho bočení, ovlivňujeme ty další kůstky a ty také padají. A teď se tady koukneme na ty metatarzy, tak ty metatarzy by se měly točit vlastně takhle od sebe. Jo? Vlastně vytváří tu příčnou klenbu. A krásně ten prstek, nebo ten článek toho prstu, jde v té ose toho metatarzu. V momentě, ale kdy ta patní kost začne jakoby padat, tak mi tady začne klesat ta kůstka navikuláre, se tomu říká. A vlastně ta navádí další kost, ta navádí další kost, navádí další kost. A dojde k tomu, že ten metatars, tady ten, se místo, aby se stáčel ven, se začne takhle stáčet dovnitř. A jakmile se začne stáčet dovnitř, tak ten tvar těch kloubních plošek začne stáčet ten článek toho prstu dovnitř. Do toho vboučení, jakoby těm ostatním chodidlům. Takže vlastně to je celý ten mechanismus toho, jak vzniká ten vbočený palec. Že tady, když pak to takhle vidíte, tak zjistíte, že vlastně jenom nějaké cvičení těma článkama toho palce zase až nemá takový efekt, protože ta příčina vzniká úplně někde jinde. Jo? Příčina vzniká už tady na té patní kosti a tady to je prostě jenom důsledek. Takže z tohohle důvodu já si myslím, že je důležitý začít tady. Jo? By byla stabilní patní kost a mobilní přednožek. Aby vlastně došlo k tomu ukotvení té patní kosti, já to znovu opakuju, ukotvení patní kosti a stočení toho přednoží. Ukážu to na ručníku, jo? Když vlastně máte ručník, tady mám patní kost, tady mám patní kost, tady mám přednoží a budu teď takhle to přednoží stáčet, tak vidíte, že ten ručník se stává pevnější a pevnější. A takhle přesně funguje ta noha. Jo? Ukotvená patní kost a stáčení toho přednoží a ukotvení toho palcového kloubu. Tak, to je tak hodně zjednodušeně řečeno vznik toho vbočení. S tím pak samozřejmě dále souvisí propad příčné klenby a jak ten palec se uhybá, tak potom dochází i k kladívkovým prstům, kdy ten druhý prst se začne takhle sám zvedat a vytváří se kladívkový prst, protože ten prst nemá prostor. Právě tam byl dotaz, myslím, že na Instagramu, jestli jde ten vycvičit, ten bočený palec, tak na to už jsem odpověděl. Pak tam se někdo ptal i na kladívkový prsty. Kladívkový prsty určitě jdu taky vycvičit, zase tam jsou trošku jiný cvíky, ale přijde mi, že je mnohem těžší odstranit ty kladívkový prsty, než ten bočený palec. Jo? Ale určitě to jde, ale samozřejmě trvá to nějakou dobu, ale chce to každodenní cvičení. Byl tam ještě dotaz, si vzpomínám, že tam halux rigidus, což je vlastně velice to souvisí spolu, když potom ten vlastně dochází k tomu stáčení toho metatarzu, místo aby šel ven, stáčí se dovnitř, tak víceméně ty plošky tady se vlastně proti sobě začnou stáčet a nedosedají na sebe správně, čímž dochází k dráždění, vytváří si tam zánět, vytváří tam různé výrůstky a ten kloub vlastně se stává méně pohyblivý. Že ten palec se vlastně v podstatě přestane hýbat a vzniká tam artróza vlastně tím opotřebením, protože ten kloub vlastně se tam nehýbe optimálně.
Jo? Když budete mít správně nastavený, jak já vždycky vysvětluji, když budete mít kladku, bude jezdit lano po kladce, když bude jezdit rovně v drážce, lano bude furt dobrý. V momentě, kdy to lano nebo tu kladku ohnete, tak se to lano přešoupe. Přesně tak to funguje u toho kloubu. Pokud bude správně nastavený kloub s tou jamkou, bude to fungovat pořád. V momentě, kdy se změní zatížení, změní se nastavení toho metatarzu, tak se i změní vlastně rozložení těch třecích sil v tom kloubu. Na jednom místě se to třeba víc, některé méně, vznikne tam výrůstek, vznikne tam zánět, artroza a prostě už to jede. Jo, a už tam máte sníženou pohyblivost. Bolest. Takže určitě v tomto případě určitě také pracovat s tou nohou, cvičit, pomaličku rozvolňovat. Ukážeme si dneska nějaké cvičení na to rozvolnění těch nohou a potom vlastně nějakou stabilizaci a tak, jo, abyste viděli, jak s tou nohou pracovat. Takže ten hallux rigidus, to je vlastně podobný problém, akorát, že tam ten palec se vlastně ještě na to navíc vůbec nehýbe. Že tam je třeba pracovat také na tom, na té pohyblivosti, ale cvičit a rozhýbávat to. Jo? Tak, jak to napravit? Jo, řekli jsme si, jak se to vlastně stane, jaká je ta příčina. A teď samozřejmě bychom chtěli všichni vědět, jak to napravit. Já vždycky říkám, jsou takový tři pilíře, který jakoby já si myslím, že jsou důležitý pro to, aby to všechno fungovalo. Jedním pilířem je správná obuv. Myslím, nechci tady rozebírat teď tu správnou obuv. Už to přede mnou rozebrala Lucie Alblová ve videu. Myslím, že to bylo přes 14 dny, kde krásně popsala, jak by ta obuv měla vypadat, co by všechno měla splňovat. Čiže si myslím, že je teď zbytečně, abych já tady to zase opakoval něco, s čím souhlasím. Jo, že já s tím jejím názorem souhlasím, myslím si, že to tak jako je. Takže pokud máte zájem se to dozvědět, tak se koukněte na to video, tam se to najde, ona to tam krásně popisuje. Takže vhodná obuv. Druhá věc je vnímání, což zjišťuju, že spoustu lidí vůbec nevnímá, že prostě nějaký nohy má. Jo, stačí, když si pak třeba zkusíte si stoupnout, když si stoupnete, a děláme to třeba na hodinách cvičení a řeknu lidem, aby zvedli jenom palec nebo zvedli jenom prsty a najednou ty lidi zjistí, že neví, čím to mají zvednout. Jako prostě najednou zjistí, že neumí ovládat svoje prsty na nohách. Jo? Přitom v podstatě kromě opozice palce by ty prsty na nohách měly umět vlastně to samý. Jo? Ale jak prostě ty jsou uvězení v botách, prostě vůbec o nich člověk neví. Pak ráno, večer, když se dá ty boty, tak mu připomenou, ale prostě to vnímání nejenom těch nohou, ale vlastně celého toho těla. Je to o vnímání celého toho těla. Takže my se třeba i na hodinách učíme vnímat, jak stojím. Jo? Takže potom, když si třeba stoupnete, tak najednou zkuste si zavnímat, kde stojíte. Jestli stojíte na patě, nebo jestli stojíte víc na špičkách, jestli stojíte na středu té paty, nebo stojíte na vnitřní noze, na vnější straně. Jo? Důležitý je, aby ta patní kost stála kolmo, takže abyste stáli na středu té paty a ta achilová šlacha byla rovně. Neměla by mít žádnou jako oblou jakoby křivku. No a ta achilová šlacha by měla být kolmo k zemi a měla být krásně rovná. Jo? A jde jedním nebo druhým směrem, vždycky to prostě je jakoby nějaká disbalance, nějaká jakoby, patologie, která může vést potom k bočeným kotníkům, patní ostruze. Jo? A takže je důležitý vnímat ty nohy. Když budu někde stát, tak vnímám, jak stojím, jestli mám nohy rovnoběžně, nebo stojím na jedné noze, na druhé noze, jak mám nastavenou pánev. Jestli se opírám prsty o zem. Spoustu lidí stojí a mají prsty zvednutý. Jo? A vůbec, když jim to řeknete, tak ani to neví, že mají ty prsty zvednutý. Že opravdu důležitý je začít víc vnímat sám sebe, začít víc vnímat ty své nohy, brády, jakoby, že to je váš celek a vnímat, jak jsem řekl, že stojím na středu té paty, zkuste si to schválit někdy. Problém je v tom někdy, že už máme to naše vnímání tak posunutý, že vlastně stojíte křivě a přijde vám to, že stojíte rovně. Jo, já to vždycky říkám, představte si, že chodíte rok a máte hlavu takhle a přijde vám to normálně. Já mám ji po roce na rovnom a vám přijde, že tu hlavu máte šikmo. Že to vnímání těla se úplně prostě změní najednou a co vám přijde rovný, tak je v podstatě jako to. Takže tam je pak dobrý mít někoho jiného, kdo vám to jakoby pomůže nastavit a vy si to musíte přebudovat, to vnímání v tom těle. Jo, takže tam je vždycky pak
Je tam to. Dotaz, co ploché nohy dítě 3 roky? Těžko říct, záleží u těch tříletých, jako u toho takhle 3letého dítěte. Tam je to těžko takhle hodnotit, protože jestli jsou plochy, tam jsou vytvořeny takové polštářky na ty nožičce a tam se to, tam plochý nohy, já nedokážu dítěta jakoby zhodnotit, nedokážu to poznat, záleží, co řekne doktor, je to samozřejmě důležitý, ale tam prostě jsou vyplněny, ty dětské nožičky jsou vyplněny jako polštářkami. Já bych spíš asi se díval, jestli je správně nastavená ta patní kost a ta achilová šlacha. To, jestli je plochá noha, to nedokážu vlastně posoudit, protože říkám, tam jsou ty tukové polštářky na té noze a myslím si, že do nějakého věku prostě tam jsou a pak postupně začínají se zmenšovat. Jo, takže tady bych spíš řešil to nastavení té nohy. Jak jsou kolínka, jestli jdou kolínka k sobě, jak jsou stočený, jestli padají kotníky dovnitř, tady ty věci bych řešil. A určitě, určitě u těch dětí, co nejvíc chodit na boso, co nejvíc hry, jo, co, vlastně, co, aby co není měla uzavřený ty boty, ty děti, aby ta noha pracovala, aby fungovala, aby se tam vytvořily správně ty svaly. Takže asi takový odbočení teď k těm plochým nohám. A, takže to jsem byl u toho vnímání. Takže tam je důležitý, z mýho pohledu velice je to vnímání, což hodně někdy může pomoct. Jo? Třetí věc je cvičení. Co se týče cvičení, tak my potřebujeme vyřešit několik těch věcí. Jedna věc je, což je velice často spojený s tím bočeným palcem, je právě ta špatně nastavená ta patní kost. Takže my potřebujeme tu patní kost uvolnit, získat tam pohyblivost. No tady si podíváte, tak mezi patní a hlezení kostí je ještě takový kloub, který měl jsem, je tam sice malinký pohyb, ale je tam pohyb. Tady mezi těma tarzníma kůzkama, tou patní a tou hlezení kostí by měl být taky pohyb. Pokud je to tam tuhý, tak vlastně vy nemůžete nikdy v podstatě tu patní kost nastavit do té správné pozice, protože ona jakoby nepřepere ty svaly a tady ty struktury. Takže vy tam nejdřív musíte získat tu mobilitu, aby, hezky říkám, musíte umožnit tomu tělu, aby zaujalo tu správnou pozici, aby se našlo to správné nastavení. Pokud tam není ta mobilita, tak to tělo nikdy ty svaly nepřepere, jakoby to byste museli fakt vědomě, ale jakmile přestanete to vnímat, tak zase ty svaly prostě to přeperou, jakoby, jo, když to řeknu takhle obrazně řečeno. Takže první, co vy musíte udělat, je vytvořit tělu podmínky pro to, aby ty struktury mohly tu pozici vůbec zaujmout. To znamená, že my potřebujeme uvolnit patní kost. Když uvolním patní kost, tak hodně často je to, že pak je stuhlý, vlastně tady to přednoží je stuhlý. Máte nohy v botách, těsné boty, nehýbou se, prostě furt jsou uvězněny v té botě, že vůbec nedochází k tomu pohybu. Když si vezmete, kolik je tady kůstek, jo, tady vlastně s těma dvouma kostma, je tady 28 kostí na té noze. A já potřebuji, aby se mi to tady všude všechno hýbalo, aby to bylo pohyblivé, aby to vytvářelo při té chůzce takovou vlnu, ta noha, aby vlnila, ale současně se stáčela. Jo? Já potřebuji tady pohyblivost, ale pokud mám tvrdou podrážku a staženou tu nohu v té botě, špička, tak ta noha vůbec nepracuje. Takže když si vezmete, že si sundáte sádru po 14 dnech, po třech týdnech, tak prostě ta ruka se nehne, musíte to rozhýbat. A pak to funguje tak, že vy sice rozhýbete patu, pata se postaví, ale vy když chcete vlastně stočit to přednoží do té pronace, tak abyste vlastně dostali oporu toho palcového metatarzu, tak ta noha tam jde jako celek. Jo? Protože tady není ta mobilita. Takže ta noha dělá. Postavím patní kost, spadnu. Postavím patní kost, spadnu. Že ta noha se vlastně hýbe jako blok. Není tady vůbec ta mobilita v tom přednoží. Takže já potřebuji rozhýbat tu patní kost a pak sem dostat tu sílu, tu stabilitu a rozhýbat to přednoží a dostat sílu do těch prstů. Při chůzi nemáte šanci na tady to myslet. Prostě to nejde. Abyste šli a říkali si tak, postavím nohu na střed paty, opřu si takhle tu malíkovou hranu, malý to vydatář, přetočím palec, tak prostě půjdete jak robot, jo? Nebudete vůbec vnímat. Nedokážete to, prostě to nejde. Proto je dobrý, proto děláme to, že my vlastně to jakoby rozdělíme na určitý jako části.
a pak to vlastně spojíme. Jo? Takže já nedokážu při chůzi myslet, jak přesně ta noha tam se stáčí a kam se stáčí a co dělá. Ale já dokážu cvičením rozhýbat patní kost a pak ji naučit, aby stála rovně. Dokážu rozhýbat přednoží. Dokážu uvolnit tady ten palcový kloub. A pak to všechno naučím, aby to pracovalo. A když tady to všechno jakoby rozložím, pak to zase složím, tak ono, to v podstatě teď při té chůzi, zapojí samo automaticky. Protože to tělo to umí zapojovat se samo automaticky. Jo? To tam bylo. Ale prostě tím stylem života, obuví, sportem, všim prostě jsme to ovlivnili, že prostě dochází k různým změnám těch pohybových vzorů, ale pak samozřejmě i to turnutí těch struktur tam je. A samo bez naší pomoci, bez našeho přičinění se to jakoby neuvolní. No. Takže všechny tady ty věci dohromady si já myslím, že pak fungují a vedou k tomu k té nápravě. Tam byl dotaz tapy. Určitě tape, si myslím, z mého pohledu zase je dobrá věc. Je to jako podpora, kdy vlastně vy tam navádíte ten palec do toho správného nastavení a byl tam dotaz, jak často tapovat nebo jak dlouho. Pokud se týče toho korekčního tapu, tak si myslím, že tam může být vlastně skoro pořád. Akorát je dobrý občas na 2 dny, na 2, na 3 dny, nebo sundat, nechat té kůži hlavně, jo? Protože vlastně tam teda lepidlo, jo? Takže nechat tu kůži trošičku, pak ji zase promazat a to, aby si zase ta kůže odfrkla, pak tam zase ten tape nalepím a funguje to. Tady se lidi na vložky, určitě vložky můžou zase pomoct, pokud jsou udělané na míru ta vložka, tak určitě může pomoct k tomu správnému nastavení té nohy, nastavení té paty, ale není to zase, že by to bylo samospásné. Jo? Takže musí to být vždycky, protože v momentě, kdy tam tu vložku vyndáte, tak ta noha zase bude padat tam prostě dovnitř a nebude tam, je to vlastně jakoby pasivní podpora. Že vy potřebujete s tou nohou cvičit, abyste vy prostě, jakoby, aby tam byl nějaký progres, abyste z dlouhodobého pohledu tu nohu prostě nějak harmonizovali, někam posouvali a třeba řeknu příklad, za rok už ty vložky ani nebudete potřebovat, protože ta noha tam bude sama správně držet a nastavena. Tam bude. Jo, takže to je, co se těch pomůcek týče, pak třeba co se týče korektorů, tak potom, co jsem to vlastně teď vysvětlil ten mechanismus, tak si můžete sami odpovědět, jestli prostě ten korektor má až takový smysl tam. Jo? Vlastně ten problém začíná někde jinde. Takže potom vlastně řešíte jenom ten článek, ale neřešíte to celé nastavení té nohy, to rozložení té váhy na té noze. No, kolik máme hodin? 38. Jo, si vždycky zakecám, pak vlastně vůbec ne to. Vůbec nesleduju čas. Takže to je, co se týče, myslím si, že tak jako co se týče té teorie, tak jsem tak řekl, co tak nějak vím a co si myslím, že opravdu funguje, co mám vyzkoušeno na lidech z různých kurzů a z různé literatury a i z vlastních zkušeností, takže to jsou věci, které opravdu jsou vyzkoušené, není to nic, co bych nedělal, víceméně každodenně. Takže tak. Co používám za pomůcky na cvičení? Jednak může to být takovýhle ježek, měkký, může to být tvrdší. Ta tvrdost těch míčků zase odvíjí od vlastně toho vašeho chodidla. Pokud ta noha je jakoby tuhá, fakt jakože je hodně tuhá, tak klidně můžete zvolit tvrdší míček, třeba tenisák a jít jakoby do hloubky, rozvolnit to. Pokud máte takovou tu hodně hypermobilní nohu, měkkou takovou, jakože hodně se potí, studená noha, tak tam bych spíš volil takový míček měkčí a spíš ty nohy aktivovat. Jo? Potom vlastně používám takovýhle měkký míček, softák a ručník, ale těch pomůcek používáme víc. U nás v F-ku potom, kdybyste měli zájem, tak si dají tam koupit. Máme to tam na recepci. Všechny vlastně ty pomůcky, které používáme při cvičení, tak si tam můžete přijet zakoupit, nebo si můžete přijít zacvičit v pondělí. Každý večer v 7 hodin mám skupinovku. Takže tam můžete si taky přijet vyzkoušet cvičení. A nebo potom vlastně dělám teď online cvičení,
Což je super, že tam jsou lidi třeba i ze Slovenska, snad i ze Španělska, že to je dobrý. A je tam zpětná vazba přes tu kameru, takže to funguje to. Tak, takže to jsou ty pomůcky, které používám. Jo? Takže jedno z takových základních cvičení, to určitě jste všude slyšeli, je prostě stoupnete si na míček, jo, a jezdíte nohou po míčku. Dříve tam je vyskočený nějaký ten obrázek. Nevím, jestli tam. Jo, jezdíte nohou po tom míčku. Co je důležité, aby vždycky byla vycentrovaná noha. To znamená, střed nohy, střed češky, šel na druhý, třetí prst. Vlastně tady ty dva prsty jdou jako by sem dolů, tady ty vnější dva jsou opora a tady ten prostřední, to je střed té příčné klenby. Takže já chci, aby mi ta noha jezdila v té ose, takže aby ta noha nejezdila nikam tak, koleno šlo tak. Jo? A ten pohyb by měl vycházet z vašeho kolene, ne jezdit celou nohou prostě v kyčli. Noha mi stojí a já hýbu jenom nohou a jezdím od přednoží k patě. Jo, takže tady tím způsobem a zase rychlost přizpůsobím tomu, co sleduju. Pokud chci tu nohu trošičku jakoby rozvolnit, jedu spíš pomalejš, pokud mám tvrdší ten míček, jedu spíš jakoby do hloubky, jako když jste na masáži. Pokud chcete svalna aktivovat, můžete zrychlit. Můžete zvolit obě dvě ty metody. Jo, takže to je vlastně, co se týče nějakého uvolňování pomocí ježka, pomocí tenisáku. Těch videí je všude mraky, ale důležitý, co je, abyste opravdu sledovali to vycentrování té nohy. To tam je prostě zásadní tohohle cviku. To, jestli prostě tam jezdím tak nebo tak, z mého pohledu je zásadní, aby ta noha byla vycentrovaná. Současně s tím i vlastně ovlivňujete ty svaly a učíte tu nohu správně nastavenou. Protože hodně lidí má prostě, když pokrčí nohu nebo při chůzi do schodu, můžete zkusit se podívat, tak většinou strhní kost z kolena dovnitř a špička směřuje úplně jiným směrem. Jo? Tím si prostě zaděláváte na operaci menisku, pak dál do kyčelního kloubu a tak. Jo? Tak, takže to je tady to vlastně uvolňování pomocí toho míčku. A vždycky říkám, když něco uvolním, tak to pak musím ale i zastabilizovat. Nemůžu to jenom uvolnit a prostě nechat to tak, jak to má být. Jo? Takže vždycky potom si třeba stoupnete a zavnímáte si, jak na té noze stojíte. Jo, takže já si ty nohy rozvolním, pak se postavím do základního postoje, aby byly nohy rovnoběžně, střed paty, malíková hrana, opřu palcový klouby, roztáhnu prsty, položím prsty a stojím a vnímám, jak stojím. A to už z mýho pohledu je vlastně stabilizace, kde já už té noze vysílám informaci, jak by měla stát. Jo? Takže už tím vlastně to tělo učíte, jednak se učíte vy sami vnímat, a jednak vy učíte to tělo, jak by se mělo postavit, jak by měly být ty patní kosti, co by ta noha měla dělat. Jo? Tak, bavili jsme se o uvolňování patní kosti. Když si vezmete, že tady ta patní kost, tady to je ta kost velká, tady je ta kost hlezení. Takže já jednak můžu tou kostí hýbat tímto směrem. Když tu kost jakoby stáčím takhle dolů, tak si představte, že tady je lýtkový sval a achillova šlacha. Takže já, když tu patu takhle stáčím, tak krásně protahuji lýtkový sval, jo, což je vlastně jediný správný mechanismus protažení lýtkového svalu. Stáčení paty. Jo, stočit tu patu. Tím krásně protáhnu ten lýtkový sval. Potom já chci tu patu rozhýbat v tom pohybu. Supinace pronace ven a dovnitř, aby ta patní kost se správně nastavila. A třetí ten pohyb je, že vlastně tu patu uvolňuji takhle podél té osy svisle. Jo? Tak je to víceméně podle všech tří os. Jedna osa tady, druhá osa tady, třetí osa tady. Takže já to dělám tak, že si chytnu si rukou ze zhora ten kotník. Je tady vlastně s tou kostí hlezení a v podstatě uvolňuju tu patní kost. Jo? Jeden ten pohyb je, že jdu tomu takhle, jako protahu to lýtko a teď pracuji s tou ploskou týmu. Lýtko, os. Jo? Důležitý je, abyste si uvědomili, že ten pohyb není velký. Jo, pokud jste zvyklí cvičit rychlý, velký, intenzivní pohyby sitka, tak prostě tohle je úplně něco jiného. To prostě takhle to nefunguje. Pokud se chcete dostat jako do těch hlubších struktur, tak ten pohyb musí být pomalej, cílený a jakoby spíš takový jako vnímat to, co se tam děje na té noze. Abyste opravdu cítili, že fakt to stačí jenom milimetrový pohyby to jsou. Jo, to nejsou velký pohyby. Když ten pohyb bude velký,
tak prostě bude pohyb tady. Ale já nechci rozhýbat tu nohu tady. No to je zase jiný cvičení. Já chci rozhýbat tu patní kost, takže já tu patní kostí takhle budu hýbat. Jo, ve směru. Natáhnu achilovku, natáhnu tady tu plosku. Natáhnu achilovku, natáhnu plosku. Ten druhý pohyb je, jak jsme si, že chceme, aby ta patní kost stála rovně, tak jednou jako dovnitř a jednou ven. Jednou dovnitř a jednou ven. Jako kdybych, já jsem to přirovnával, jako kdybyste tady měli zaražený kolík, teď ho chytli a ten kolík chtěli vytáhnout z té nohy. Takže ten kolík já takhle vyklám a snažím se ho vytáhnout. Když máte vlastně kolík zaražený, tak ho taky jako berete a takhle ho vytahujete nahoru. Tak přesně takhle s tou patní kostí kvedláte. No a současně ji vytahujete. A třetí ten pohyb je, že si tu patní kost takhle chytnu a otáčím s ní, protože u toho, jako když povolujete sklenici od okurek, což většinou pochopí lidi nejdřív, jo? To je vlastně taková vizualizace nejlepší, takže otáčím tu patní kost. A tím uvolníte tu patní kost. Dobrý je, na to třeba hodně dělám, lidi se ptají, cvičíme vždycky jednu nohu, a oni se ptají, proč, a abyste tam pak poznali ten rozdíl mezi tou procvičovanou a tou neprocvičovanou nohou. Někdy to je opravdu ten efekt, ale zase záleží to, jak ty nohy vnímáte. Někdo ty nohy vnímá a vnímá každý rozdíl. A někdo prostě ty nohy nevnímá vůbec. Někdo má ty nohy hodně senzitivní, někdo je má málo senzitivní. A nejlepší je mít je akorát senzitivní. Jo, takže tam, kde to je moc, tak ubrat, a kde je to málo, tak tam zase zvýšit tu senzitivitu. Ale tady tím, že to budete furt si na ty nohy stoupat a vnímat, tak se naučíte i to vnímání těch nohou. Takže já vždycky dělám nějaký cvik a pak tím lidem řeknu, teď se postavte a zavnímejte si to nastavení a zavnímejte si, jak vám stojí pata, co vám dělá palec. A nejenom ty lidi začnou sami popisovat ty své pocity a to je to nejlepší na tom, jo? Že oni začnou vnímat, co se na tom těle děje a vidí, že to prostě jde. Jo? Nikdo se třeba řekne, ale já tam nic nevnímám. No to se nedá nic dělat, to je v pořádku, jo? Ale tak prostě budu v tom pokračovat. Budu cvičit dál a dál a pak třeba najednou za 14 dní ten člověk zjistí najednou, že už zjistí, že vnímá, jak stojí. Což je vlastně to, co vy tam potřebujete naučit. Obnovit to. Tak, to jsme si řekli, co se týče té patní kosti. Jo? Zase bych se postavil a zavnímal si, jak mi ta patní kost stojí. Jestli mi stojí na středu, nebo jestli se mi překlápí nějakým směrem. Ukládám si to do té hlavy. Pak jsme říkali, že důležitý pro nás je, aby tam byla mobilita toho přednoží. Jo? Což je tady to. Tady odsud, tady ty metatarzy, tarzy. Jo? Tady to. Aby se mi tady od té kosti, tak když si najdete od toho kotníku důle taková kůstka navikuláre, tak ta, aby od toho už se mi tady, takhle jako by tady se to snažím už rozhýbávat. Takže já si chytnu takhle ze zhora ten kotník s tou kostí hlezení a začnu takhle pomalu stáčet to přednoží do té spirály. Takže prsty jdou ze zhora, palec jde ze spoda. A pomalu jedu po celé té délce té klenby. Hodně často se stává, že ty lidi, klienti si tu nohu takto ohýbají. Ale já nechci, aby si tu nohu ohýbali. My tam nepotřebujeme vytvářet prostě takovýhle nějaký banán. Já chci, aby ta noha byla pořád v tom. Jo, a další chyba je, že si ji takhle jako přitáhnou. Jak tady není ta mobilita v kyčli, tak to nahrazují mobilitu v kotníku, takže tu nohu si tam vlastně takhle udělají tam, říká se tomu v Pilates dead fish, jo? Takže to tam nechceme. My chceme, aby ta noha byla pořád, ta ploska by byla kolmo na tu kost. Holení, zafixuju a stáčím jenom to přednoží. Nemusí to být velká síla, může to být i jemný pohyb. Stáčím, uvolňuju vlastně ty fascie a ty svaly na té noze, a navádím tu nohu do toho stočení. Dát si pozor, aby tam opravdu nedocházelo k tomu ohýbání. Spíš se snažím tu nohu jakoby vytáhnout. Stočit a vytáhnout. To je jeden způsob. Druhý způsob je, že si chytnu, přehmátnu si, chytnu si patní kost, druhou ze zhora a vlastně stáčím tu patní kost a to přednoží proti sobě. Takže patní kost, přednoží, stáčím proti sobě. A to stáčení vlastně probíhá odsud až sem. Jo? Tady celý já to stáčím. Takže nejenom tady. Prsty nepotřebuju stáčet. Jo? Takže jenom tady. Přednoží až k té patní a hlezení kosti. Tady to takhle stáčím.
že buď jenom stáčím přednoží, anebo pracuju proti sobě. Pata, přednoží. Vyvarovat se ohýbání, jo, tady to, takhle, aby ta noha byla v tomto nastavení, to mi nechceme. Já potřebuji, aby ta noha byla pořád, tak jak má, jako když na ní stojí. Pozor na zvedání prstů, nechceme zvedat prsty. No, protože vlastně ta noha, když jde, tak ty prsty při odrazu jsou v tomto nastavení. Jo? A ty prsty jsou tady spevněný a ty mi vystřelí tu nohu. Jo? Tak. Takže to je vlastně tady to stočení, kde já potřebuju tu mobilitu v tom přednoží. Zase. Udělám cvik, postavím se, zkuste se postavit, pokud jste cvičili, zkuste se postavit. Kdybyste stát na rovné zemi, postavte se, dejte si nohy rovnoběžně, jako když jdete na běžkách, kam koukám, tam směřují palce. Postavte se a zavnímejte si rozdíl mezi pravou a levou nohou. Jo? A zkuste sami zavnímat, i vlastně po takovým krátkém cvičení už tam je vidět nebo cítit efekt. Ale jak jsem říkal, ten efekt může pominout, ale pokud vy to budete opakovat, tak on tam zůstane. Jo? Takže jak jsem mluvil o tom 5-minutovém, 10-minutovém cvičení každý den, tak už to, že se postavím a vnímám to nastavení těch nohou, to už je cvičení. Ano? Večer potom si vezmu nohu a budu si jenom takhle uvolňovat. Chytnu si, zafixu. Důležitý je, aby byl zafixovaný ten kotník a ta patní kost. Jo? A uvolnil. Ano? A to už je cvičení. Takže i kdybyste tady ten cvik každý den dělali, a pak k tomu přidáte zase nějaký cvik, třeba po 14 dnech. Když si budu čistit zuby, budu se česat, budu se holit na tváři, tak stojíte na nohách rovnoběžně. A hlídáte si postavení, rozložení váhy. A už to je taky cvičení. A když to máme vlastně všechno takhle uvolněný, tak teď bych to chtěl nějak jako přenést do té činnosti té nohy. No, takže já si vezmu tady ten měkký míček a dám si ho takhle před, jako podepřu si ho před tu patní kost, sem pod tu kost navikuláre a opřu si tu patu jakoby o její vnější hranu. Jo? Takže já to ukážu takhle. Takže si opřu o tu vnější hranu a pomalu dotáčím to přednoží. Takže já teď spojím ty dva cviky předchozí. Ale předtím jsem to dělal pasivně, ale teď to chci dělat aktivně. Takže já si tady podložím ten míček, jo, takhle, aby mi kousíček koukal. Ono mi to pomáhá nastavit tu patní kost a já pak tím přednožím to, co jsem dělal předtím tou rukou, tak se snažím udělat aktivitou těch svalů. A když to budete dělat správně, tak najednou zjistíte, že ten palec má tendenci se od těch ostatních prstů oddalovat. Prsty jdou do dálky, jsou položeny na zemi. To ukážu ještě zezadu. No, takhle si stoupnete na ten míček, opřete si o tu vnější patu, malíkovou hranu, ukotvíte malíkový metatars a pak dotočíte to přednoží, abyste dostali ten palcový metatars do země a prsty a palec jdou do dálky. Jo, takže to je vlastně takovýhle mechanismus té nohy. Jo, takže ještě jednou zepředu, podložím, opřu a dotáčím. Jo, když se podíváte zepředu, tak já si položím tu malíkovou hranu, položím tu patu, ale pak to dotočím, vytáhnu ty prsty a snažím se dostat tady odsud celý to přednoží dovnitř. Tady to ale právě to jsou ty věci, které tam jsou hrozně důležité, které je třeba pohlídat, aby nedošlo k tomu, že já si sice opřu patu, pak dotáčím přednoží, ale on mi to udělá toto. Jo? Protože jak tady není ta mobilita, tak ta noha se hýbe jako blok. Takže vy sice opřete patu, ale pak jak pokládáte ten palec, tak ta noha udělá tohle. Zase, když chcete opřít patu, jo, tak zase se palec zvedne. Takže tam je důležitý zlepšit tu mobilitu tady, aby byste mohli udržet patu a současně položit palec. Jo? Protože když tam vlastně není ta mobilita, ty svaly jsou jakoby stažený, nefunkční, tak vy buď máte položenou patu, anebo máte položený palec, ale nejde vám dělat obojí. Proto je důležitý opřít tu patu, držet tu patu, to je prostě zásadní, to je prostě úplně jakoby, co tam musí být nastavený přesně, co hlídám, a pak pomalu
dotáčím to přednoží, ale zásadní je pro mě udržet tu patní kost. To je pro mě důležitý. Prsty jdou do dálky. Jo? A já pomaličku, a ten pohyb je opravdu pomalej, není to, že šup sem, šup tam, ne. Je to pomalý, postupně, milimetr po milimetr, já se snažím tu nohu tam položit. Dá se to udělat i s ručníkem, jo? Když si položím si tu nohu na ručník, pokud nemáte ten míček, zase ukotvím patu, jo, abyste to viděli, ukotvím patu a přetáčím tam ten palec. Důležitý, aby ta holení kost byla, aby byla nad kotníkem, a hodně lidí pak dělá jako, že tu nohu prolomí, jo? Ne. A ten pohyb je vlastně tady, patní kost přednoží, není to pohyb koleně. Takže já položím patní kost, malíkovou hranu si opřu a pomalu dotáčím ten palcový kloub a ty prsty vytahuji do dálky. Ale zásadně zase udržet tu patu. Nesmí ta pata se zvednout. Jo? A pak, když to uděláte, tak potom najednou zjistíte, že vás třeba táhne tady na lýtku. Jo? A to je dobře. Jo? To je správný. Protože vlastně vy nastavujete tu nohu do té správné pozice a najednou začnou pracovat svaly, o kterých jste vůbec předtím ani neměli tušení, že na té noze jsou. Jo? Takže tam je důležitý mít, vlastně udělám si takovou roličku tvrdou, pevnou, jo? Dám si to sem, patu co nejblíž na zemi a pracuju. Výborný cvik, tady to dostupnost pomůcek, to má každý ručník, předpokládám. Položím si patu vnější, malíkovou hranu a dotáčím ten palec. Ale vyvarovat se tomu, aby tam padal ten kotník dovnitř, ale ještě hodně lidí dělají často chybu, že pracují vlastně jako s tím kolenem. Ne, ta noha je stabilní tady a pracuje jenom to přednoží. Patní kost je zafixovaná, stabilní a stáčí se přednoží do toho, do té země. Jo? Tak. Takže tady to je, těch cviků je samozřejmě mnohem víc, ale ten princip je vlastně v podstatě to, co jsem vám tady řekl, tak to je ten základní princip. Vy můžete tu patu uvolňovat mnoha způsoby. Jednak manuálně rukou, jak jsem ukazoval, pak se to dá uvolňovat přes ručník, přes míčky. Dá se třeba udělat si, já používám, jak jsou žížaly, tak místo ručníku vlastně nastřiháte si žížaly, přes tu žížalu různě cvičíme. Máme pak taky činky masážní, přes který taky cvičíme. Těch cviků je opravdu hodně, ale cílem je vždycky rozhýbat patu, zastabilizovat ji, pak pracovat s přednožím. Pak jsou další cviky potom na podporu ty příční klenby, kdy pracujeme s prsty na nohách, s těma svalama drobnýma mezi těma metatarzama, který ovlivňují potom i tu příčnou klenbu, ale i ty pak ty flexory, extenzory prstů. Takže tam těch cviků je hodně, ale stačí si vybrat tři cviky a ty dělat. Každý den 5-10 minut přineste do toho vnímání a hlavně vybrat si správnou obuv, v čem vám určitě tady v Naboso rádi poradí. Mají tady široký výběr, takže tady určitě se o vás postarají. A jak jsem říkal, pokud byste chtěli vědět, jak tu botu vybrat, tak video Lucie Albové, kde to krásně popisuje, je tam spoustu i dalších zajímavých věcí, které tam ona zmiňuje. Tam jsou právě dotazy cílené přímo, takže tam to. No, takže to je asi tak všechno. Je tam ještě nějaký dotaz nebo něco? Ne? Vyzvěděli, ať se klidně zeptají, nebo co ještě, jestli máš čas. Jo, tak máme asi ještě, tak ještě třeba 5 minut, nebo jsme sice to tak nějak, to je poprvé v životě, co mi to vyšlo přesně. Většinou vždycky přetáhnu. Pokud máte nějaký dotaz, tak se zeptejte, já, když budu vědět, rád odpovím. Pokud nemáte dotaz, tak pokud jste z Prahy, tak vás rád uvidím na některé naší lekci u nás v FKu na Spořilově nebo na nějakém online kurzu. Jo? A myslím, že vás uvidí i rádi tady v Naboso, nebo pak jejich e-shop můžete navštívit. A Co když kamarádka Hluk si hodně moc zanedbala? Pak jedině operace? Jestli zopakuju ten dotaz jo. ještě. Co když je tady dotaz, když kamarádka Haluk si hodně zanedbala?
jestli je operace vhodná. Nedokážu posoudit, co to je hodně zanedbala. Tam záleží, jak ta noha, v jakém je stádiu. Jo? Určitě je to na zvážení, co se týče třeba navštívit lékaře a vyslechnout si i jakoby nějaký návrh řešení od lékaře. A tam záleží potom, v jakém úhlu je vlastně ten palec odbočený. Od určitého úhlu už se, pokud je člověk ještě mladý, tak asi od určitého stupně vlastně už se třeba doporučí ta operace. Ale to nic není na tom, že byste neměli cvičit. Protože, jak jsem vám říkal, ta příčina je špatný zatěžování. Takže pokud vy vyřešíte ten článek toho prstu, ten poslední doba, tam jsou několik způsobů té operace, tak furt nezměníte ten způsob zatěžování té nohy, ten způsob chůze. A tam ta úspěšnost té operace je hrozně malá. Jo, jsou lidi, kteří vám řeknou, že prostě jim to vyřešilo ten problém, ale já vím, že třeba na kurzech byly ženský, které byly po dvou, po třech operacích toho haluxu jednoho prstu. Jo? A vlastně furt se jim to vracelo. Takže i kdybyste šla na operaci, tak je nezbytně nutný cvičit, ale nedokážu posoudit, jak kdy tu operaci udělat. To já nedokážu, a když jsem to neviděl. Jo? Já nevím, kolik je tam stupňů, jestli 35 a 30 stupňů, ta kost toho prstce, nedokážu to takhle říct. Takže určitě cvičit, cvičit, cvičit a prostě chce to čas. Jo? A splně tady ty tři věci, které jsem tam zmiňoval. Vlastně ty tři pilíře jsou tam nezbytně nutné. Všechny, aby tam prostě byly. Jo, postupně to tam začlenit. Dotaz na rozhýbání zatuhlého palce. Rozhýbání zatuhlého palce. Myslím, že jsem vlastně v tom podstatě říkal, to byl ten hallux rigidus, kdy ten palec je zatuhlý z určitého důvodu. Je to z toho důvodu, že tam není určitý, jako je tam špatný zatěžování té nohy, kdy dochází vlastně k nerovnoměrnému zatěžování té nohy. A z toho důvodu tam potom i ta noha se optimálně nehýbe. Když se něco optimálně nehýbe, dochází tam k tuhnutí, co se týče třeba pohyb v kotníku, v tom hleznu. A může to pak ovlivnit i dál, vlastně nastavení celé té nohy a dráždění v tom palci. Což vyvolá potom vlastně ten zánět a pak tam může vzniknout i ta artróza, i to zátuhnutí. Takže tam bych určitě doporučil začít pracovat úplně stejným postupem. Uvolňovat patní kost, přednuží, pak tam je třeba ještě cvičení, to asi znáte, že prostě zafixujete tady ten metatars, lehce si chytne ten prst a lehce s ním kroužíte v té ose. Jedním směrem, druhým směrem, nebo ho vytáhnu a pak s ním hýbu. Jo, v podstatě to je tak, že já si chytnu ten metatars, chytnu tady ten článek, nastavím ho do správné pozice a pomaličku, aby vás to nebolelo, pomaličku zvětšovat tuto pohyblivost. Jedním, druhým směrem, nahoru, dolů. Ale už by to mělo začínat po cvičení od nastavení té nohy. Jo, těžko říct, tam pak může být potíž i vlastně v pohyblivosti, co se týče kotníku, dopředu, dozadu, problém v kyčelních kloubech, nastavení pánve a všechno. Jo? Takže to je těžko říct, ale určitě někoho vyhledat, nějakého fyzioterapeuta, nebo teď jsou hodně kolegů, vlastně pohyboví specialisti nebo trenéři, kteří se zabývají zdravotním cvičením, mají o tom povědomí, takže se podívat na nějaké reference a vyhledat si v nejbližším okolí nějakého člověka a ten by vám měl poradit, zhodnotit. Ale určitě cvičení se to dá zlepšit. Jo? Tak jo. Jestli ty cviky na palec, na ten halux, pomáhají i na spadlou příčnou klenbu. Vlastně, když vy tam dostanete to správné nastavení, jo, já jsem tady řekl ten dotaz. Jestli i ty cviky pomáhají na spadnou příčnou klenbu? Určitě, určitě to spolu všechno souvisí. To tělo je úžasné v tom, že stačí, vlastně to všechno na sebe navazuje, takže stačí jedna malá věc, aby to rozhodilo úplně to celé tělo. Ale stejně tak stačí, když tu věc najdete a spravíte ji, tak zase vlastně to tělo se celé zase může zpátky nahodit. Jo? Takže jedna věc ovlivňuje spoustu milion dalších, ale pak zase dá se vlastně tam i zpátky ovlivnit. Takže pokud vy tam nastavíte správně tu patní kost, budete pracovat s tou mobilitou a bude tam to sešroubování té nohy, může to pomoct i té příčné klenbě, ale na tu příčnou klenbu potom jsou ještě další cviky, které jsou přímo cílené na tu příčnou klenbu, na
na uvolnění těch svalů, uvolnění, ale pak i tvarování a aktivitu vlastně tady těch svalů, které jsou tady mezi těma metatarzama, aby tam vytvořili tu příčnou klenbu. Takže na to jsou taky cviky, ale jak říkám, těch cviků je hodně. Ale určitě tady to cvičení vám v tom pomůže, ale pak se to dá i doplnit. Já myslím, že i na YouTube jsem dával z těch mých online lekcí, co vedu ty online lekce, tak jsem tam natáčel nějaký videa, myslím, že to je na YouTube, teď nevím, jak se tam jmenuje ten kanál, ale myslím, že když tam na YouTube vedat, je rozhodně tady tam. Tak tam jsem ukazoval i nějaký cviky na tu příčnou klenbu, jsem tam ukazoval. Jo, takže se už tak mrtněte. Tak jo, tak ještě jestli tam je něco, ale jestli tak já už poslední dotaz, proč Domču po ránu bolí nohy? Koho? Paní Domča Petřík. Jo. Proč Domču po ránu bolí nohy? Záleží, kolik je Domčovi let. Nevím, kolik je Domčovi, pokud je mladý, malej, 7-8 let, můžou tam být různé růstové faktory, že vlastně jak roste ve vývoji, že prostě tam dochází k určitým změnám, proto můžou bolet nohy. Nevím, kde ho bolí nohy, jestli ho bolí kotníky, chodidla, plosky, holeně. Každopádně bych doporučil Domčovi, maminko, masírovat nohy. Jo? Takže to, co jsme dělali, je nebo uvolňovat, jo? Ne masírovat, ale uvolňovat. Takže klidně chytnu tu nohu mu a krásně tu nožičku takhle uvolňovat. Takže i házení pomáhá ovlivňovat ten fasciální systém. Takže i kdybyste jenom to místo, kde to bolí, jemně hladila, stáčela, uvolňovala tu plosku, tak tím to může pomoct. Jo? Takže určitě tady ty věci bych zařadil. Pokud ty nohy bolí, tak třeba večer na chvilku 5 minut každou nohu, jemně uvolňovat, hladit tu plosku, stáčet to přednoží a prostě takhle se ty nohy pečovat. A pak ho to naučit samozřejmě, abyste mohl to dělat sám. Jo? Takže jo. Tak poslední jenom v pondělí tady bude Vlaďka Botlíková dělat výuku automasáže chodidel. Jo, v pondělí tady bude Vlaďka Botlíková výuka automasáž chodidel, což si myslím, že by pro vás mohlo být taky hodně přínosný, takže tam klidně se na to můžete podívat a myslím si, že spoustu těch věcí vám zapadne a můžete zařadit do toho vlastně vašeho každodenního tu péči o ty nohy. No. Takže to je tak z mé strany všechno. Já vám moc děkuju za pozornost, že jste se přihlásili, že jste věnovali ten čas tady tomu. Doufám, že vám ty informace budou přínosné. A jak říkám, musíte sami teď víte jak, tak prostě se tomu povinovat. A ten úspěch tkví vlastně v nějaké pravidelnosti a vytrvalosti. Jo, takže nemusí to být hodina týdně, ale 10 minut každý den, 10-15 minut nebo 2x5 minut. A v tom je vlastně to tajemství toho úspěchu. Jo? Vydržet a cvičit. A uvidíte sami, že ten efekt se dostaví. U někoho dřív, u někoho pozdějiš, ale nezdávajte to, vydržte a ono se to fakt jakoby projeví. No a kdybyste potřebovali poradit, tak klidně napište na Messengeru, na e-mailu, nebo jste měli nějaký dotaz. Tak jo, tak děkuji a přeji vám hezký večer. Naschle. Tak jo.